Jsem do výzdy Vole, zrovna. ono se to tak napíču ovládá. To Pomalu, než ale... se otočí, vole, nevidím vůbec nic, jako. Rune, pojď Možná i utopím. Ne. Zvládneš. Ty vole. Ty vole, počkej, počkej, počkej. Tak to jako já jdu dolů. Je. Yeah. ale ona... Tak. A počkáme, aby se tam to prostě nikdo nepůjde. My nám máme helinky. Ne. Jsi chtěl přesvědčit, jo? Moje VR-ko vypadá hůř. Haló. What the fuck? Co to bylo? Ne, počkej, to je hovno. Jo, ty pičo! Tak to ses posral. Ty děláš jsem se lek, vole. No, co ty? Já jsem se pičole. Ty zmrde! Nenávidím ty mrděty. Kurva. Ti nevíči, jak to cvaklo. Ty jsi noob, to je hrozný. Já o některých taky můžu vědět, že jo. Ale pro mě je to nejdůležitější.
se o tady tohle kasínu starám jako o svoje dítě. Kdybyste měl děti, taky byste to pokopil. No, no, já nemám no. Svoje děti. Zbytečný. No, to je zbytečný, ale to je jedno. Tady tohle kasínu je takové menší děti. Hodím tu jednu dvacku. Ať mám z toho strašně moc krepů. Jo, já vím. Chápu, prostě si to jenom vpletl, to se jo. Stává. Tak teď kibicovat nebudu. To tady je, já je tam nejde. Jo. Ty jsi teďka byl na severu branči, že? Jo, ale nevybíral jsem tam jakoby to, jenom no. Přes ty venku. Já ho vyberu. OK. Jo, mám vlastně černou kartu, co teď? Kámo, jestli mi to hodí další dvacku, tak to mám dost. Tak, to si děláš prdel. Bye bye. Bye bye. Happy New Year. Yeah, you too. Co to bylo? Dole být nemůže. No, dobře, taky není. To je zase nějaký AFK boss, ty vole, si dá pauzu, vole. On se čeká na vyregenění životu. Kde seš, ty kriple? Co tu je, vole? Když se takhle minule jako laknul a byl ve stěně prostě schovaný, jo? Fakt? Pokud jsem ho nehytnul, jo? Vypadá to, že to je zase stejný. No tak ho hledejte, on někde bude. Seknutej naráže do stěny jak dement. Když seš tady? Na hejtlu není. Tak je super, že jsem si hledal zbraň, vole, mezi tím, vole, si došel boss na párek, vole. Není venku? Hele, no. Už se ozval. A kde? To nevím, tady někde. Nevenku? Nevenku? Co? Já prostě jsem šel venku. Nevím, prostě vzal čáru. Odešel. To je jebu, vole. Prostě čuč. Čuč, jdu pryč. Piče, já ho vidím, on je ve stěně. Na venku, že? No, z venku ho vidím. Jo, tamhle, v rohu. Nice. Ty jsi ho hitnul? To mě pojeb normálně. To dáme šanci. Počkej, tady v rohu je.
pojď dolů, ty triple. Ty vole, ty tě dojím, můžu házet co chci, vole, on se ani nehne. Počkej. Ale... Nechoď ty tam hlavně teď nikdo, vypadněte. Ty často ani spíš po mně. A to jsem šel do hajzlu, ale spadlo to ze schodů. To je v píči, fakt. To je kokot. Nechom mě to se. A přesně takhle nějak se mi to buglo, akorát mě, když jsem po něm vystřelil, tak si začal hýbat. Já to, já mám nápad. Necho, běž pryč, pojď sem nahoru. Nebyla jená, tady máš. Hod. Co? Nehořím. To je jedno, fakt. Doufám, že bude moc vzít jako baneš. Já vám spadl. No tak to moc nevypadá jako. To se posral, ne? Co to jako je? To je dobrý, no. Co? Viděli jste to, co já? Ne. Můžu se portnout? No ale úplně kam do hajzlu. No a kam teď další hledání, vole? Dole. A hledání. Myslím, že tady, vole, hledací se měla. Co to tady? Čum na něj, vole. No to je fakt. Nechápu. To mě poser, vole. Po mně jde tak 15 psů. Tak to ses posral. Tak já se odpoju. Nějaký gír ještě, AKčko ti můžu dát. Okay, jako kam letět do dropboxu ještě. Kolikže máš? Řádek.